No a vy jezdíte někam na venkov tady, když jste v Česku? No já často jezdím na venkov hrát. Ne, a myslel jsem, jestli chalupu nebo něco takového? Nic takového nemám, ne. No to možná dojde. Jako ne, že byste si musel kupovat, no. Ale něco... Já mám obytný auto, takže já si udělám venkov tam, kde chci. No, jo, vy jste zatím. No to teď je velmi trendy. No. Já už ho mám dlouho, protože to bylo jako na práci původně, takže k němu nemám takový ten správný dovolenkový vztah. Jo, a když do něj vlezu, tak mám pocit, že jdu makat. Jo, že, no. že, není to jako úplně ono, ale cestuju, po Čechách cestuju furt. To je pravda. No ne, ono, teď je trend právě zbavit se těch nemovitostí a těch honosných blbostí a být si skromně v přírodě, moci ano, cestovat. Ano. A já žádný nemovitosti nemám, takže já jsem se nemusel ničeho zbavovat. No tak oni to říkají ty děti, který taky nic neměli, dávají to najevo těm rodičům, jo. Že ten jejich život není pro ně. Ano. Oni teda ty nemovitosti pak nějak prodají a něco s tím později. No a ono hlavně, když jim bude zima, přijou domů, že jo? Takže je to v klidu. Za prvé, to je to, co, ano, to, co se ví, a za druhý, když tak to prodají, nějak si koupí tu maringotku delší nebo něco jasný. Takového. No ale tak vy, když hrajete tyhle ty chlapy, jak jsem si všiml, což není divu celkem, nemáte někdy roupy, že byste chtěl hrát něco romantického? Mám. Máte? No jasně, to je jeden z důvodů, proč jsem vzal bodyguarda, že jo, to je milovník. Jo, těch jo. Já prostě mám málo očkrtaných. Málo, no. No, takže jako... No to chápu. To jako jo, já bych si zahrál třeba intelektuála strašně rád. No jaká crazy komedie jako. Přesně tak, no. Něco takového. Ne vůbec, komedie, jako to je vlastně obor, který mě přivedl k herectví. Já to miluju. Já taky miluju komedii. A málo kdy se mi to jako poštěstí zahrát si v komedii, zvlášť teda ve filmu. No já to miluju i na divadle. Jo? No já to taky Fejdo miluju. Třeba, jo? Fejdo a miluju přesně 20 dveří, 4 kufry a já jsem úplně šťastný. No. A komedie je král, jako, to já taky miluju. Když se lidi smějou, nic hezčího není. No. A já dám tomu přednost před dramatickým výkonem, takhle mě ho nikdo nenabízel, a jsem jako nikdy Hamleta nedostal. A kdybych hrál Hamleta, tak by byl Úchyla nebo něco takového. A vy byste chtěl hrát Hamleta? Ne, nechtěl. Cyrana? Ne, taky ne. Cyrano jsem v reálném životě, proč bych to i hrál? To bych se ho zahrál. Ne, to bych nechtěl, ale komedii. Mě by bavilo hrát třeba takovýho divného detektiva, to by mě bavilo. No. Těch je celá řada těch vzorů a nějakýho jinýho si najít, ale já miluju, když detektivce on vyrušuje tou blbostí nebo tím tikem. Já jsem hrál s Klárou Isovou a s Lukášem Vaculíkem, jmenovalo se to Veřejné oko, byl to Peter Schaeffer a to byl hodně divný detektiv, co jsem ho hrál. No. A to se mi zdá, a mně se zdá dobrý to spojení detektivky s tou komedií, to mi přijde zábavný, a nebo komedie vůbec, když se povede. No, ale u komedie, že se povedla, zjistíte až po 20 letech. No, je to pravda, no. No. Protože jednak, jestli na to lidi chodí, když se to dodělá, a pak se ještě uvidí, no. Ale myslím si, že jich je málo trošku. Je jich málo, no. No, a proto já mám i radost, že třeba teďko jsem dělal s Vláďou Polívkou představení Milion, což je současná česká komedie. To napsal Vilém Dubnička, náš spolužák z DAMU. Jo. A to je super, když někdo přinese text, který je vlastně fakt vtipnej. A je to úplně nový. No, tak to je jako to miluju. No. Ale to je nějak o vás trošku, že jo? To by bylo hodně hezký, no. Je to o nafoukaném, strašně slavném herci. A je fakt, že ho hraju já. No tak, ne, ale tak to člověk hraje s požitkem a je pravda, že když se to povede a líbí se to stejně tak lidem, tak nic hezčího asi ne. No, je to super. No tak třeba se sejdem nějaký komedii. No. Jo, to by bylo vtipný. To by bylo krásný. Mohl jste mít klidný, příjemný odpoledne a takhle to je jeho postoj a já ho tam nechám. To je právě to, že člověku leze do hlavy nějaký plevel, který tam vůbec nemá mít. A strašně blbý taky je, to mi potvrďte nebo vyvraťte, že tam máte. Nevím, kolik komentářů, 10 komentářů, jeden z toho je ten negativní a vy myslíte na ten negativní. A říkáte si, buď spravedlivý, vždyť tam máš 9 hezkých. Ne, tak tyhle zápasy se sebou nevedu, protože já už jsem na svoji výchovu rezignoval. To už se nezlepší. Ale já se občas v rámci nějakého hledání nebo něčeho rešerší tam dostanu na Facebook a tam třeba žasnu, tam je fotka ráno, hrnku, s čajem a napsáno, děti, bolí mě nějak v krku, co na to máte? A oni píšou, dej si citron. A druhý píše, a nebo med. Já říkám, takže ty ráno vstaneš, bolí tě v krku? A to bolí v krku. Aha. Tak jsem si vzala med. Ten napíše, to jsi dobře udělala. A ten třetí, to je kráva. Jako... Tak co s tím? Jako...
Já se snažím s tím ještě držet krok, s těma sítěma, ale ano, taky občas už to cítím. Podívejte, pokud to někomu nevadí, nějak ho to neznervozňuje, dělá mu to dobře, tak ať si to užívá. Ale je tam ta nerovnováha, jsou ty na hřišti a jsou ty na tribuně. A tam je to vždycky trošku neregulérní. Jako pokud jde o mě na tribuně, neznám nikoho nemilosrdnějšího. Jo. Ve fotbale, v hokeji, dělej ty hovadolíny. Jako já jsem tenhle fanoušek, ale jsem si vědomý, že jsem na tribuně. A že mě neslyší. A ještě víc na ně řvu u televize samozřejmě. Já jsem si to vyřešil PlayStation. Já hraju fotbal a já, když se hraje normální fotbal, si říkám, jsou nějaký líny, tak se přepnu na svoje a ty lítaj. Ale to je kus neregulérnosti světa. Ale buďte rád, když jste na trávníku, važte si to, že hrajete. Protože většina z těch tribun bych chtěla taky tam. Tak ta daň nějaká musí být, aby byl svět trošku spravedlivější. Ale já si to k sobě nemůžu pustit, mě by to zaprasilo hlavu. Pamatuju si to, jak říkáte vy, to si nemyslete, že to přečtete a je to pryč. Člověku zůstane to jako kompost. A odehnívá to postupně. A pak druhá věc, kterou právě řeším, že lidi samozřejmě zajímá soukromí, jako tak každýho, bude, že jo. To je klenot. To je klenot. A já bych si vždycky říkal, tyjo, a kéž by třeba takový zájem měli o nový klip, jo, nebo písničku, nebo to ne, jako... Proto já nechodím na ty křty vůbec. To vůbec ne, jako já bych třeba podpořil kamaráda s knížkou, to nemá cenu. Píšou, byl tam Kraus, měl pekelný boty. No ale chvíli se vás ptají v tom rozhovoru na tu knížku. Pak dají tu poslední jako závěrečnou otázku, ze který jde i ten titulek, že jo? My se s Ivankou někdy díváme, co děláme, protože oni o nás někdy píšou. A pravda o nás nebyla takových 10 let. Ale my to bereme jako takovou literaturu science fiction, že vždycky co děláme. A několikrát jsme z toho dostali záchvat smíchu, protože my jsme byli v odlukách. My měli scény kvůli nevěře, my jsme se rozešli, my byli kousek přerivačkou, nešťastná Ivanka, pak já. My jsme prožili podle bulváru dramatický život. Je to jenom proto, že jsou líní jako prase. A sedí a píšou ty své čmaryky, protože jsou líní jít něco zjistit. A neříká to náhodou blízký zdroj z okolí? Ne. Ne? Nemáme, jsou všichni vymlácení. U nás blízký zdroj okolí vyprávěl o tom, jaký jsme měli počasí na svatbě. To jo. Akorát si ten blízký zdroj z okolí spletl ten den, kdy jsme měli ten obřad. To je ta jediná chyba. On tvrdil, že nám pršelo štěstí a my jsme měli úplně slunečno, ale... Ne, to je takhle. Oni tohle píšou, to je oblíbený. Dneska už s tím prohrávají u soudu náš zdroj z okolí. Ale to tak není. Oni volají někomu a ten jim něco řekne a oni to pak nazvou blízký zdroj z okolí, ale oni žádný zdroj z okolí často nemají. Ale navykli si to dávat jako takovou klauzuli pro soud, pro případné trestní věci. Když je člověk žaluje, tak řeknou blízký zdroj z okolí, pak se ukáže, že nic takového není. No a tím se taky nemůžete vzrušovat, protože to byste se utrápil. My to teda s Dominikem, my to s Dominikem teď máme tak, nemáme tablety, ale máme to tak, že Domča v podstatě začal být i součást mýho managementu, takže jezdí i na koncerty se mnou, všude je, takže my jsme spolu teď opravdu 24/7 i v práci, tak možná byste měl třeba tancovat a byli byste tam u sebe, anebo vám to trošku vyhovuje? Takhle, umíte si představit, že moje partnerka tančí se svým partnerem, tanečníkem a já chodím vedle a říkám, já chci taky. Můžete jí tam třeba fotit na ty sociální sítě a tyhle věci? Já jí budu fotit na sociální sítě? Aha. To tady je Ivanka. No. A dál? No a znova. A znova? A anketa? Jo, takový žentour vlastně. No. Jo, to je takový předstírání, hlavně, že ona je šťastná, já ji zachytím v tom štěstí. Tak na to mě zas neužije taky, no. Ale to nevadí, tak já to jenom říkám, tak jako, že to
jsou období nahoru dolů, no to tak budete mít taky, že jo. My to teda s Dominikem, my to s Dominikem teď máme tak, nemáme tablety, ale máme to tak, že Domča v podstatě začal být i součást mýho managementu, takže jezdí i na koncerty se mnou, všude je, takže my jsme spolu teď opravdu 24/7 i v práci, tak možná byste měl třeba tancovat a byli byste tam u sebe, anebo vám to trošku vyhovuje? Takhle, umíte si představit, že moje partnerka tančí se svým partnerem, tanečníkem a já chodím vedle, říkám, já chci taky. Můžete jí tam třeba fotit na ty sociální sítě a tyhle věci? Já jí budu fotit na sociální sítě? Aha. To tady je Ivanka. No. A dál? No a znova. A znova. A anketa. Jo, takový žentour vlastně. No. Jo, jo, to je takový předstírání, hlavně, že ona je šťastná, já ji zachytím v tom štěstí. Tak na to mě zas neužije taky, no. Ale to nevadí, tak já to jenom říkám, tak jako, že to jsou období nahoru dolů, no, to tak budete mít taky, že jo. Ne, ale je to pravda, přijde že babička... tak normální a tak běžný už, že vlastně trošku nechápu ani, že to ještě tak se jako někdy prožívá. Já chápu, že se blížila svatba, no, tak bodej. A sňatek, dva lidi, tak uzavřou spolu svazek, to má svůj význam, pro ně to chápu, ale jako homosexuál už je dneska nudná kategorie, protože podívejte se, kde jsme, lidi říkají, že jsou zvířata, tam v Británii řekli studenti, že jsou kočky. Máte podobnou reakci jako můj basák z kapely, který, když jsem jim to roztřeseným hlasem oznámil 2 týdny před svatbou, teda svojí kapele, tak mi říkal, a co je na tom, když dneska lidi řeší sňatky ze skříní, že jo? No. Tak já se toho tak bál a vždyť je to docela v pohodě. A mám pocit, že ten názor, který máte, který samozřejmě je mi příjemný, takže teď aspoň tak, jak já vnímám, docela funguje. Říkám, nevím, co říkají lidi za zádama, ale do očí ne, to myslím, mám samý že se hezký reakce. Teda, ne, to myslím, že se změnilo. Pojďte, určitá... A diskuze nečtu u těch článků, teda. To radši nedělám, aby mě to náhodou nemrzelo. No to nesmíte dělat nikdy. To nesmím ale dělat s žádnou sexuální orientací, že? Ne, to tam nejde ani o sex, tam nebo diskuzi. Tam jde o diskuzi. A diskuze je zabiják. Já jsem to taky nevěděl, když já jsem si říkal, když to vzniklo, to je dobrý, otevřený, demokratický, tady si budeme povídat. Jste tam s nima diskutovat. No když to vzniklo, já byl u toho, když diskuze vznikaly, tak jsem si říkal, to je ohromný, no. A pak jsem chodil na rozhovory, abych to podpořil, že v diskuzi mi lidi budou podávat otázky a já na ně budu odpovídat někde v televizi nebo někde na webu a tam bylo... Krtek se ptá, proč jste kreten? No, tady naběračka asi myslí, že jste hovado a já říkám, proč mi to čtete vůbec tomu chlapovi? A on říká, když to lidé píší, ale já říkám, to nejsou lidé, to jsou přezdívky. A přezdívka se mě ptá, já mám odpovídat jako korektně. Tak tam jsem pochopil, že to nejde. A vlastně sociální sítě vůbec tomu slouží z velké části, no. Moje sociální sítě byly krásné. No byly. Bylo tam pár, víte co, bylo tam pár takových možná nehezkých reakcí, ale já jsem je tam nechal, protože jsem si říkal, ať ty lidi vědějí, jak jsme na tom jako společnost. Jo? A konec konců já si vždycky u toho říkám, že ten komentář je vizitka toho pisatele, nikoliv moje. Jo? Tím já se vždycky uklidím. Tak utěšujete, pak si dáte tabletu, zapijete to vodou. No. Je to celý na hovno. Ne, tak je pravda, tak máte nějaký tam řád, že jo, a takový. Ano, ano. No a jak často to je tahle ta vyhlídková tramvaj? Vlastně z muzea vyjíždí denně několik vlaků. Jo. Ano. Denně několik? Denně několik. Teďkon přes sezónu jsme jezdili 2 pravidelné linky, kam můžou běžní cestující si koupit lístek a projet se, nebo vlastně třeba 4 zakázky za den opravdu jako vyjedou v objednaný turisti nebo ty oslavy narozenin nebo tak. A prosím vás, vy vyjíždíte brzo ráno nebo? Ne. Ne, tak už ne, no. Tak vy, kdybyste byl turista v Praze, chtěl byste někam brzo ráno, jako... Já ne. Já si pojedu tramvají. Já ani nemusím být turista, abych nechtěl někam brzo ráno. Ale já tady mám takovou hantýrku tramvajáckou, jsem si říkal, že schválně se vás zeptám, jestli budete vidět některý výrazy, jo. Zkuste to. Co je třeba kopřiva? Kopřiva? Tak to neznám. Vůz ve špatném technickém stavu. Angličan? Angličan. No, nějaký přejezd?
To je dvojitá křižovatková výhybka. Přejezd. Přejezd, kolejový. Dráteník. To je ten, co se stará o troleje. No. Jednohubka. To jsem já jako hubková, ale v jednom vydání. Jo, dobře. A jedovatá kolej, jedovka. To bude kolej, která je kluská. Kluská. Jak se dostane, že je kluská? Tak to je zase fyzika, když na to naprší, smíchá se tam prach s vodou, je na tom takový bahínko, no. Tak ono ten styk s kolejí a s kolem a je potom takový jako, fakt to jako klouže. No. A blbě to brzdí, ne? Přesně tak, tak se používá písek. Jo, že se tam sype pod ty kola. Se tam podsype a je to tam potom lepší. No. A kafáč? To je kalorifér, to je přídavné topení v kabině řidiče a to už je na těch starších typech, který vyjíždějí, no je to i na těch nových. To umíte? Až na ty kopřivy, no. Meluzína. Taky slyším poprvé. Tramvaj je to, tramvaj. Pomůcka, tramvaj je to. T3P. No. A máselnice, to je T1. Ach to, jo. To jsou výrazy, které fakt slyším poprvé. No. A tak zase jsem o něco bohatší. Možná to není pravda, to nevadí, ale. No. Teď už to pravda je, že jo, už to bylo řečeno. Shader. To je dělená směna. To je dělená směna. Kastrolek. To je čepice, která nosila dřív na historických uniformách. A vy taky dneska jdete v uniformě? No vlastně jdete, že jo? Jezdíme uniform? V uniformě, já mám 4 druhy uniformy. Ale máte historickou uniformu? Mám historickou, první republiku, mám potom speciální na vyhlídkovou tramvaj T3 kupé, mám retro uniformu, stylizovanou do 80. let a pak mám klasický stejnokroj. A prosím vás, vy jste říkala do tramvaj T3 kupé? Ano. Co to je za tramvaj? To je vlastně speciální vyhlídková designová tramvaj. T3 upravená, vzadu je otevřená, má krásnou modrou barvu, mercedesová metalíza, by se vám mohlo líbit. A hlavně vevnitř má pípu. Má pípu vevnitř, čili kupátko takovýhle. No. No a zároveň pracujete ještě v tom muzeu, ne? Ano. Jo, a tam děláte co? To je hlavní pracovní poměr můj a já tam provádím lidi po muzeu, vyprávím jim právě o té historii městské hromadné dopravy, starám se o propagační předměty, nebo já jsem teďko na mateřský, ale... Teď jste na mateřský, tady máte miminko, že jo? Nahoře spinká, no. O, tam plakalo? Neplakalo. No já ho slyšel, než jsme sem šli, že tam plakalo. Ne, teď už ne. No ale plakalo, než jsme sem šli. Ne. Neplakalo, ne. Dobře, to dítě ani neceklo. Přesně. Neplakalo. Ne. Ale tam je zajímavý, když jezdíte s tramvají, tak já jsem někde četl, že v Praze vlastně je hodně těch kolejí jakoby máme, v poměru na Evropu. Máme jednu z nejhustějších kolejových sítí na světě. Jo. Ano, ano. Dokonce křižovatka Lazarská a Karlovo náměstí patří k těm nejvíce pojížděným tramvajovým křižovatkám na světě. Lazarská a Karlák? Mm-hmm. No tam je vele bordel, no. No teď právě. Takže, no ale tak na druhou stranu je to jenom v Praze, pak se trošku jezdí v Ostravě, ne? Ostravě, Brně, Olomouci, v Plzni, Liberec, Jablonec. Liberec, Jablonec, ty mají tu, ale tu, co je no, z Liberce do Jablonce a z Jablonce do Liberce, no, to je úžasná. No. A vy, když teda si můžete vybrat, že byste někam dojela tramvají, tak anebo autem, tak jedete tramvají? Jo. Jo. Mm-hmm. Já mám ráda jízdu tramvají, jinak bych to nedělala, že jo? Já vím, ale to je strašně zajímavý, že tak vám to přilnulo k srdci. Já taky občas žastu teda. Jo. Aha. Když se na sebe podívám a vlastně uvědomím si, že tramvaj vytetovaná, že jo, teď tramvaj v uších mám teďko. Vy máte náušnice tramvajový. Mám náušnice s tramvajkou, na krku mám zase spřáhlo tramvajový a pak si no, člověk přijde, že to je taková... Byste měla možná začít brzdit pomalu, no. No ne, aby se brzda spinká nahoře už. Ne, no ne, aby se vám nestalo, že nenočnete i cinkat a tak jako. Ne, tak budete muset trošku to taky jako. No a co, tak manžel je dispečer, ale. Manžel dispečer, no. Takže tomu to nevadí, ne? No, tak ale... to si mě vzal, že on je postižený podobně jako já. On taky, jo. No. A nemáte pocit, že jste oba pořád v práci z toho? Ani ne. Ne? Ani ne. Tak jsme si koupili baráček a už jsem občas i na zahradě než práci a jo, tak, no. Že si tam jako... A malýmu neodříkávám jako stanice, to jako ne, to, držím to na úzdě. Jo, že, mu ne, že ho neučíte ty stanice. No, si ještě Petřiny, neříkám mu to jako po pohledě větrník a tak. Jo, tyhle ty, a on se to stejně pak přejmenuje, ještě někdy, když moc ne, že ne?
Občas jo, tak v takových pravidelných intervalech. A ta knížka je o čem, prosím pěkně? To je takový váš deník? To jsou 4 roky mého života vlastně od období, kdy jsem byla oslovená k tomu, aby jsem řídila ty historické tramvaje končí to Vánocema vlastně posledníma. A to je tak, že jste to koncečně si psala s tím, že to... Já jsem si psala takhle, nebo píšu pořád jakýsi deníček na sociální sítě, jste se o tom tady bavili, že jo? Ano, ano. A tak nějak z toho vznikla knížka a je tam jak historky z práce, nějaký to zákulisí, tak je tam hodně osobní život. Jo, pozor, tady je ta tramvaj Mazačka, ta je ohromně milovaná. Ano, ano, ano. O tý jsou úplně litanie. Jela Mazačka včera ve 3, nebo co? Písnička je oni taky. Písnička, že jo? A oni píšou, kdy pojede Mazačka, nebo že Mazačka nevyjela. Já vůbec nevěděl, o co jde nejdřív. Kameru to má ještě vzadu, můžete to sledovat online. Online, jak jede Mazačka? A v Polsku oni napsali knihu. Ne, Thriller. No Mazačka jde přes svatýho Václava už pomalu. Ne, ta je šíleně oblíbená a já vůbec nevěděl, co je. A tady je na fotce někde Mazačka. Jo. Tohle je ona? Ano. To je ona? Ano. No, vypadá jako úplně jako běžná tramvajka. No, vzadu má korbičku otevřenou. A vzadu má otevřenou korbičku a maže koleje, nebo co? A maže koleje, ano. A proč jsou z toho všichni tak v tranzu, nevíte? Protože to je oranžová tramvaj, je to něco jiného a má tam tu kameru a lidi na ní mávají zezadu, aby byli prostě online. No ne, ale oni, to, že to je Mazačka, jakože maže, že ona nevozí lidi, je že? Je to pracovní tramvaj, která běžně už v ulicích jako není vidět. Dřív bylo normální, že pracovní tramvaje jezdily jako po ulici, no. Ale dneska už je jenom ta Mazačka, no vlastně, a pluhy sněhový, ale... A oni pak píšou, včera ve 3 jsem chytil Mazačku na Karláku a má z toho zážitek jako ohromný. To je náš rybníček lidí, no. Jsou takzvané šotouši. Ne, tak pozor, oni pak jsou na lokomotivy takový taky, no, si je nahrávají ten zvuk. Koleje jako koleje, oni ty koleje nějak tam jsou důležitý. No a já mám hrozně rád třeba vlaky, ale jako nejsem tenhle, oni tomu říkají pak želva nebo co ty lokomotivy a pouštějí jenom zvuk, se děje. Aha. Bardotka je oblíbená. Bardotka? Bardotka je hodně oblíbená, no. Bardotka, no, se děje. Se budeme muset vzít taky někoho od těch vlaků, my jsme ty koleje tady zanedbávali, no. No, ale tak vy máte novější tramvaj, než je tahle, ne? Ne, to řídím taky. To řídíte taky? Ano. To je to, jak se tam brzdí tím letí? Ano, přesně tak. Jo. Kliky. Se točí a ono to přitahuje k tomu kolu. Tak, takhle kontroler a tady ta ruční brzda. No. A tam oni si vždycky takhle opřeli ruku a někdy měli na tom držadle punčochu v zimě, aby je nechladilo držadlo. Tak já jezdím v rukavicích. No, takhle si to opřel a teď si to takhle jako... Házel tam ty jízdní stupně. No. Mhm. Tak to dělám. A jak vás na to školili? Dlouho. Jo. Nejdřív si říkali, že taková jako hubená holka, že to jako nedá, že ono to jako je no. Práce. Ale... No je to námaha fyzická, že jo? Je, no, je to taková posilovna, ale já jsem se zapřela a tak dále. A jak dlouho to trvalo, než jste se to naučila? Já teďko nevím. Docela dost jíst to bylo, no. A oni vyhybky to už si dneska nepřehazujete, že ne? No to se přehazuje počítačem v té... Já vím, no. A není už to... Na těch starých tramvajích, když tam občas jako nezafunguje to přehození automaticky, tak tam máme průvodčí nebo vlakvedoucí a to pěkně vystartuje a přehodí to ruky. Přehodí to. Mm-hmm. No a je dost lidí, co chtějí jezdit s tramvajema? Je. To je to pořád jako doprava, která patří k Praze, stejně jako v Londýně double decker, tak v Praze je to tramvaj.